Dobrý den, já bych vás ráda přivítala na zahájení sběru podpisů pro iniciativu Konec doby klecové. Konec doby klecové je celoevropská kampaň, iniciovaná mezinárodní organizací Compassion in World Farming. K ní se připojilo 130 organizací z celé Evropské unie. Prostřednictvím Evropské občanské iniciativy žádáme Evropskou unii a komisi, aby zakázala používání klecí pro všechna hospodářská zvířata. Já jsem strašně rád, že vznikla tato občanská iniciativa. Jímž cílem je začít konečně na evropské úrovni řešit stav ve velkochovech zvířat. Je opravdu ostudou, že na počátku 21. století, v době, kdy řešíme stav naší evropské demokracie, stav lidských práv, kdy řešíme mnoho etických otázek, tak téma, jak je nakládáno se zvířaty jako živými tvory ve velkochovech, je stále na okraji zájmu většiny politiků, jak jednotlivých národních států Evropské unie, tak i bohužel v Evropské unii. Zvířata jsou cítící bytosti, to už uznává i evropská legislativa, ale my je pořád chováme v klecích. To je středověká praxe, kterou už musíme ukončit. Proto vás prosíme, podepište naši novou občanskou evropskou iniciativu s názvem Konec doby klecové. Je to úplně jednoduché. Najdete ji na stránkách www.konecdobyklecové.cz. Nezapomeňte, zvířata si opravdu zaslouží život, který stojí za to žít. Děkujeme.